Dobrý večer, vážení přátelé, pondělní večer, krásný večer nebo podvečer. Dnešním hostem, jak jsem již předeslal a vy to jistě všichni víte, je po delší době profesor Oskar Krejčí. Oskare, vítej a přeju ti za prvé, aby si dneska ten pořad vydržel v pořádku, protože máš nějakou rózu, tak abys to vydržel. Děkuji, že jsi si se obětoval a přeju ti krásný dobrý večer. Také přeji dobrý večer a zdraví, aby nám technika vydržela. Aby nám vydržela technika. Tak v první řadě se vracím na náš poslední pořad, už to bylo další volbu, když jsme se bavili o tom, že jsme na prahu velkých geopolitických změn. A v dnešním pořadě bych si já rád s tebou povídal o tom, jaký ty čekáš vývoj v těchto změnách. To znamená, že se přesouvá ta politická, ale řekl bych ekonomická moc a síla se západu na východ. Jak to vidíš ty jako politolog, jako odborník? Tak já začnu tím, že trošinku odbočím. Ty tektonické změny, které vidíme a vlastně prožíváme každodenně, tak ty tektonické změny doprovází taková divná propaganda. Ona to není jenom propaganda, ona je to spousta a spousta nedorozumění. My vidíme, že politické elity v našem okolí, ty západní politické elity, mají tendenci zastrašovat vlastní obyvatelstvo. Ty problémy narůstají, to nebezpečí války narůstá, ale ta hysterie, která je kolem těch měnících se poměrů sil, je tak výrazná, že ona vytváří právě ty podmínky pro zhoršování situace, pro ztrátu kontroly nad těmi změnami. Takhle, v pozadí je prazvláštní pragmatismus americké politické elity. Všimněte si, jak často se ve slovníku používá mocenské vákuum. Jakmile někde je cítit mocenské vákuum, oslabení konkurenta nebo potenciálního protivníka, anebo prostě i narůstající chaos, Američané tam hned vlezou. Ano. Zase, kdyby to zvládali v pořádku, no, ale ono se to asi nedá zvládnout. Vidíme v americké politice dvojí přetížení. Je tam finanční přetížení, protože tohleto hra na policajta je strašně drahá. Udržovat jenom fotelu kolem Blízkého východu je podstatně dražší než ty zisky, které oni tam generují. To je první věc. A druhá věc je ta přetíženost v rozhodovacím procesu. Ta je patrná velice jednoznačně. Ono nejde jenom o to, že máte najednou strašně moc informací a vy se v tom nemůžete pořádně zorientovat, že musíte při tom rozhodování skákat ze Středního východu k Číně, na Ukrajinu a tak dále. Ale je vidět, že se vytrácí cit pro priority. No, ten pragmatismus vám zastíní tu schopnost vidět pořadí těch úkolů. A to je výsledkem je to divné chování i těch třeba českých politických elit, jsme konkrétnější doma. Když se podíváš na, já nevím, ministryni obrany nebo náčelníka generálního štábu, tak ty jejich výroky týkající se konfliktu na Ukrajině a rozporu s Ruskem, to je vrcholová nezodpovědnost. No. A teď ty nevíš, jestli se vlastně setkáváš s politiky, který vůbec nechápu, oč jde, anebo jenom hrajou roli, která jim byla přidělena. No. A tím vším se ta nervozita stupňuje. No. Když ti náčelník generálního štábu armády, kapesní armády České republiky řekne, že Rusko pro nás není problém, že to zvládne, tak to tě zamrazí. Jestli tohle myslí vážně, no tak je vidět, že neumí počítat. No. To by od náčelníka generálního štábu měl vyžadovat, že
ministrině obrany, ale i ministr zahraničních věcí těmi svými exhibicionistickými výroky, jejich smysl je jenom dostat se na titulky západních novin, těmi svými výroky musí vyděsit 90% občanů. Ty už vidí kozácký koněk pijou z Vltavy, že jo. To znamená, kromě toho, že tu máme reálné problémy, že to napětí objektivně stoupá, my tu máme ještě takovou slupku velice nepříjemnou, která ti tu situaci zkomplikuje dvojnásob. Krásný je to vyjádření nedávno několika zpravodajských služeb, že Rusko chystá nějaké teroristické útoky v západní Evropě nebo v oblasti Evropské unie. No, pro boha, proč by to dělalo? Budíš, jo, tak jo. Ale problém je v tom, že když nevěříš, že to ty Rusové chystají, protože já taky nechápu, proč by to měli dělat, jo. A i když nevěříš, tak tě mrazí, protože průkaznost těch prohlášení, že Rusové chystají nějaké teroristické útoky, ta průkaznost je na první pohled sice obtížná, ale na druhý pohled zjistí, že je to velice snadné dokázat. Prostě obstaráš ty výbuchy sám. Ano. No, to je pod cizí vlajkou, ano, takže pod falešnou vlajkou. Ta nervozita ti přirozeně narůstá. Já právě vlastně nerozumím jedné věci. Já jsem si přečetl od paní Pekarové, už předtím řekla, že přece nebudeme brát, byť levnější, ale přece nebudeme brát fosilní paliva od těch zlých Rusů, když si to radši koupíme z demokratických zemí. Ale já jsem se potom dočetl, že těch 90%, co my kupujeme z toho z takzvaného západu, takže jsou stejně ruského původu, akorát, že na tom vydělávají překupníci, protože ty Rusové jim to prodávají za nízkou cenu. No já to naprosto nechápu, proč tohle to dělají, když to ožebračuje tuhle zemi. My jsme nikdy neměli takový deficit jako teď. No, celý je to absurdní hra, jo, protože ty samozřejmě, když se podíváš na sankce, které jsou zavedeny vůči Rusku, když takhle postavíš otázku, že součástí toho chaosu je dneska zmatené chování západu na světovém trhu. Takže když se podíváš na ty sankce, tak tam, to už je nepřehledné množství. Hmm. Já jsem minulý týden hledal na různých webech v podstatě nejčastější údaj, pokud jde o sankce na právnické a fyzické osoby v Rusku, tak počet sankcí je přes 6 tisíc. To musíš mít zvláštní agentury, aby to vůbec dokázali dosledovat. No a ty agentury nesledují jenom, já nevím, Frantu Vomáčku, na kterého je vysazeno embargo, aby pro boha nejezdil do téhle země, do tamhle té země a tak dále. Ty musíš hlídat, kde jakou pitomou loď, která veze ropu. Že? Nemluvě o trubkách, protože ty nevíš, když dostáváš plyn ropu z Kazachstánu, jestli je to ruská ropa. To bych nechtěl ani já dokazovat. Ne? Já jsem tady měl odborníky přes ropu, přes plyn, přes energii. A právě oni říkali, že se to nedá poznat, odkud ta ropa, nebo ten plyn, nebo... Ono v zásadě to se to dá poznat, protože vždycky tam máš jiný obsah síry a takové ty... Ano, laboratorně ano, ale provozně... Nehledě na to, že v tom Kazachstánu to určitě míchají, jo? Přesně tak. To tež platí třeba o iránské ropě a to... Podívej se, jak dlouho běžely sankce vůči Iránu a výsledkem je, Irán ekonomicky běží a vyrábí drony, které by Západ mohl závidět. No. A tohle je celý problém těch sankcí, protože když se podíváš potom na růst ekonomiky, na HDP loňského roku v Evropské unii, tak najednou zjistíš, že tam se pohybuješ kolem 1% a spíš pod.
No, zatímco Rusové jsou na 3,5 a vejš. Ano, to jsem četl na, ano, to jsem četl taky. A přes ty sankce Rusové měli nejvyšší růst HDP v Evropě, myslím, v kontinentu. No. No. To je prostě absurdistán celý. To je marnost nad marnost. No. Problém je samozřejmě ta nekvalifikovanost elit. A to je... My tu máme dvě věci, které je třeba odlišovat. To zákonitou proměnu mocenské rovnováhy ve světě. Teď to nemyslím v rovnováhy sil, to znamená vojenské rovnováhy silové, ale ta rovnováha ekonomická, sociální a tak dále. Tento proces je zákonitý, protože se probouzí kontinenty, které jsou lidnatější než atlantická civilizace. Některé jsou ty oblasti vesmírně dobře zorganizované, pracovité, což už se značné části populace na západě říct nedá. Ta výkonnost individuální je nesrovnatelná s výkonností Vietnamce, nebo já nevím, nechci říkat Číňané, aby mě někdo neobvinil, ale i Japonce. Takže vidí, že tady se něco mění a výsledkem by měl být, když bude ten proces volný a nebude zablokovaný nějakou obrovskou válkou, tak výsledkem by podle mého názoru neměla být, já nevím, nadvádla Číny, tak jako vidíme dneska Spojené státy jako hegemona ve světě. Výsledkem by měla být multipolarita. Žádný stát, ani USA, ani Čína nemají potenciál k tomu, aby hráli roli hegemona. To prostě na to nemají. Když o to budou usilovat, tak výsledkem bude tragédie. A výsledkem těch tektonických změn by měla být multipolarita. Dohoda velmocí o tom, jakým způsobem společně spravovat svět. To nejde o to, že někdo nadiktuje pravidla, jak to se teďkom říká v tom slovníku západním. My se už nebavíme o mezinárodních právních normách, ale tam mluví se o pravidlech, který se vymyslel někdo někde, neznámo kde. A my potřebujeme, aby se ty mocnosti dohodly v podstatě na nových normách mezinárodního práva. No, nejde o, dokonce, že ekonomicky silný, tak vykřikovali svobodný trh a máme tu nějaké VTO, mezinárodní organizace práce, všechny tyhle ty organizace, které mají své pravidla. Jakmile ztrácíš tu po pozici hegemona, tak najednou těmi mezinárodními organizacemi začaly pohrdat. A vracej se k těm takzvaným pravidlům, které sami diktují. A potom ty, podívej se nám, promiň, byla minulý měsíc ministryně financí USA v Číně a vyběhla s termínem, který do té doby já jsem neznal, že Čína má nadprodukci. Co to je nadprodukce? To je, a teď už to začínají opakovat i v české televizi, protože tam jim to do týdne dojde, že ho, bylo 14 dnů. Ale co je to nadprodukce? Kde se to vzalo? Tak buď máš produkci, kterou prodáš, a nebo máš nadprodukci, kterou neprodáš, tak co by jim vadilo? Že Číňané vyrábějí víc, než jsou schopni prodat. Ne, jim vadí to, že oni to dokážou prodat. A dokážou to prodat, protože mají menší náklady a jsou technologicky konkurenceschopní a někdy lepší než ty západní výrobky. A to není ale nadprodukce. To jenom někomu začíná vadit, konkurence, kterou kdysi představovali jako zlatý prase. Ano. A já jsem ti chci ještě říct na vysvětlenou jednu věc. Já se možná mýlím, ale já si pod pojmem hegemon, světový hegemon, představuju nejenom ekonomického vůdce takového nejsilnější stát, ale zároveň i vojenského. A dokud byly tady celá léta, za posledních 35 let teda vyrostli Američani, protože v podstatě skončil bipolární svět a stal se unipolárním až do posledních pár let,
tak oni se stavěli jednu za druhou základnu. Když se spočítá, kolik, že mají 800 nebo okolo 800 základen na světě, po celém světě, a podívejme se na mapku okolo Ruska, Ruské federace, to je úplný prstenec, tak právě takový hegemon Čína není. Já nevím o tom, že by Čína stavěla nějaké základny vojenské a diktovala těm ostatním státům. Takže tady je asi ten rozdíl mezi hegemonem a la Spojené státy a vůdčí multipolárním státem Čínou, ne? No takhle, jestli ta multipolarita se někdy objeví, tak to bude vypadat tak, že v něčem budou lepší Číňani, v něčem budou lepší Amerikáni, v něčem Rusové, v něčem Francouzi, budiš, nebo Brazílie, nebo Indie, proč by to nemohlo být? Ano. Musíme si hrát. Jakmile někdo je něčem trošinku lepší, tak je nepřítel. To prostě je nesmysl. No je nesmysl, takhle bohužel ty lidské dějiny fungují. Ale my se dostáváme do té fáze dějin, kdy potenciál sebezničení lidstva nejen, že se nezmenšuje, ale dorůstá za kritickou hranici. Tou kritickou hranici myslím, nemyslím jaderné zbraně. Ty za kritickou zbraní, pardon, hranici svým způsobem byly od vzniku druhého úderu. Že? To znamená někdy od 60. let, kdy napadený stát Rusko, nebo pardon, Sovětský svaz, nebo napadené Spojené státy, vždycky jim zůstalo dostatek zbraní, aby toho útočníka zničilo, a tím pádem ale i lidstvo celé. Ano. Mluvilo se o overkill, že? To znamená několika násobném vyhlazení lidstva. Ano, tenhle ten mechanismus byl pod kontrolou. Vláště po kubánské raketové krizi, ty politické elity, které máme k dispozici, jsme měli teda k dispozici, se naučili počítat ty jaderné zbraně a riziko v nich obsazené. Dneska máme novou generaci politických elit, který vůbec nechápou, aspoň značná část z těchto elit, vůbec nechápou, o čem ty jaderné zbraně jsou. Já nechci říkat, že ministryně obrany České republiky a ministr zahraničí a náš generální štáb jsou součástí světových elit, ale jsou příkladem toho, jak nechápou lidi tu pohavu jaderných zbraní. Ale to není celý ten problém. Ten problém se totiž umocňuje tím, že nastupuje umělá inteligence. Ano, ano. Zapomeňme na ty zákony robotiky, kdysi vymyšlené o tom, že robot nezabije člověka. Ale oni jsou vyráběni na zabíjení lidí. Ano. Ten proces rozhodovací, jakmile se ten mechanismus spustí, on se může natolik zautomatizovat, že se stane nezvratným. A když ne teď, tak za 10 let už ten potenciál umělé inteligence na to bude dostatečný. Ano, dneska už jsou takové, aspoň z té války rusko-ukrajinské, už jsou takové drony, které mají tu inteligenci takovou, že oni si nejdřív oblídnou terén a poznají sami, kam mají zaútočit, kam nemají zaútočit, a za 10 let to opravdu může stát se, že se naplní čapku scénář. No jo, no. Ta situace je velmi, velmi nepříjemná, a zase vinou nejsou ty roboty, vinou není umělá inteligence, vinou je chování politických elit. A ty máš pravdu, obecně člověk. Jo. To je ta singularita politiky. To je ten prvopočátek politiky, je člověk. A když nejsme schopni krotit kulturou ty zvířecí pudy a válčíme kvůli kdejaké pitomosti, kdo si dneska vzpomene na příčiny 30-leté války? Evropa téměř vyvražděná byla do Německa. Ano, zbylo tady 30% obyvatel po 30-leté válce jenom. No. Tak ono tomu napomohly taky ty morové rány, že jo? Ale on to, ty vojáci to roznášeli, všechno ty to. Ano. Ty armády byly bacilovno seši až do napoleonské války. Ještě chvilku poté. No. A teďka ale ještě mi řekni jednu věc.
ty, jak říkáš, geopolitické světové elity, ty to už výměně, jsou vyměněné, ty elity, tak oni v podstatě, nemluvím o těch našich představitelích, to jsou marionety, ale ty elity, které rozhodují, tak vysvětli mi jednu věc. Oni nemají pod sebezáchovy, oni nemají někoho, kdo jim řekne, ale vždyť to vede ke konci. Teďka hovořím o tom, že tady Spojené státy, ty vojenské jestřábí kruzy, hovoří i o tom, že není vyloučená lokální jaderná válka proti Rusku. No co to je lokální jaderná válka? No, tak lokální jaderná válka, to je pojem, na kterém vyrostl Kissinger. No. On o tom psal, říkal se tomu omezená jaderná válka. A on teda, když to, tu koncepci rozpracoval, tak psal o tom, že je to nejefektivnější strategie proti protivníkovi, který má převahu v lidech. Myslel samozřejmě Rusko, pardon, Sovětský svaz a Čínskou lidovou republiku. No, samozřejmě, že spousta pseudostrategů se k téhle ideji vrací. Ty scénáře možné jaderné války samozřejmě pracují s dvěma modely. Jeden je okamžitá výměna veškerého potenciálu raketového mezi řekněme Spojenými státy a Ruskem. To znamená, použiješ všechny strategické zbraně, které máš k dispozici. V reálu je to nějakých, já nevím, 2800 jaderných náloží z obou stran. Takže to nezůstane kámen na kameni. No. A nebo existuje scénář jaderné války, kde dochází k postupné eskalaci. To znamená, konflikt na Ukrajině se ti eskaluje tak, že řekněme Rusku nezbyde nic jiného, než postupující jednotky NATO zastavit lokálním jaderným úderem. A pak máš dvě možnosti. Západ odpoví taky jaderným úderem, anebo se stáhne ocas a začne se vyjednávat. Který z těch scénářů je pravdivý, nikdo neví. Nikdo neví. To máš už ten scénář jaderné války v Evropě. Takže ty tu máš, já nevím, 5800 kusů ruských jaderných zbraní a proti ním stojí přibližně stejné množství jaderných zbraní USA. Otázka zní, použijí Spojené státy při obraně Ukrajiny, při obraně Česka, při obraně Francie své jaderné zbraně a ohrozí tak svoji vlastní existenci, protože Rusko odpoví útokem na Spojené státy. No. Ta odpověď je pravděpodobně nepoužijí. A nelze to vyloučit. Nelze. Tohle tu otázku si postavil kdysi de Gaulle. Pomůžou nám Spojené státy, když na nás Sovětský svaz zaútočí. A odpověď jediná racionální je nevím. Nevím. A výsledek toho byl, že de Gaulle stáhl Francii z vojenské části NATO. Ano. Na to se muselo vystěhovat z Paříže do Bruselu, že? A začal budovat vlastní jaderné síly s takzvaným dostatečným odstrašením. Jenže pořád tu máš tu nejasnost. To je sice hezký, mají Francouzi a Britové jaderné zbraně, ale mají tak desetinu dohromady ve srovnání s Ruskem. No, ten kapesný jaderný arzenál může rozpoutat akorát obrovské problémy, ale nemůžou vyhrát válku na Ruskem. Tak já teďka mluvím s slovem klasika, který říkal, že Rusko nelze porazit vojensky. A proto mě tak zaráží výroky našich politiků v vozovkách, že my musíme podporovat Ukrajinu až do konečného vítězství nad Ruskem, protože Ukrajina zkrátka nemůže nevyhrát nad Ruskem. Jak může vyhrát dneska už řekněme 25 milionový stát
se svou omezenou kapacitou lidskou proti 155 milionovému státu, když ty mají několikanásobný potenciál lidský. A vidíme to i na tom, jak teďka Ukrajina žádá, aby se repatriovali ty zhruba těch 1 200 000 mužů utečených do Evropy, aby se repatriovali zpátky na Ukrajinu, a oni nechtějí. Já se jim teda nedivím. No tak utíkali proto, aby nebyli zataženi do války. Ano. A proč by se teďka dobrovolně vraceli? A teď otázka je, a proč by je měli vracet Němci? Němci je nevrátí, protože oni je potřebují jako pracovní sílu. V Německu existuje nedostatek pracovních sil. Proto Německo se chová tak divně ve vztahu k migrantům. Proto Merkelová roztáhne paže a řekne, my to zvládneme. Nezvládnou nic. Nezvládnou nic, ale potřebují pracovní síly. A samozřejmě pracovní síla z Afriky a pracovní síla z Ukrajiny, to je tak trošku rozdíl. Ne? Ano, to je rozdíl. A ne v barvě pleti, ale v kvalifikovanosti. Evropských návyky. Tak. No, ano, je to v podstatě stejná kultura. Je to stejná kultura, samozřejmě Rusko a Západ, to je stejná kultura. Ano. Ale takže když jsme u toho, tak u nás máme už řadu let, minimálně 6-7 let, máme negativní natalitu, to znamená, že umírá víc lidí, než se rodí, a přibývá lidí mladých, kteří nechtějí mít děti. Já se vůbec nedivím, když se dělá politika, tady vládní politika, proti rodičovství a házejí se těm rodičům všemožně klacky pod nohy. Podívej se, na druhou stranu se natalita zvedla výrazně v Maďarsku, no protože Orbán proto udělal nějaká státní opatření. No, samozřejmě. A ne oslavujou nebinární pohlaví. Ano. Ani homosexuál, ani lesbička nevadí. Jo. Prostě každý máme nějaké jiné dispozice. A dělat z toho kult. Zásluhu, že se oslavuje, se oslavuje homosexualita. Proboha, nechci žijí lidé podle svých pravidel, ale jakmile budeš jako ústřední pravidla stavět to, co je proti přirozené reprodukci lidského rodu, tak ten lidský rod vymře. Jo. To se přesně tak děje. To je nějak moralizovat. To je elementární matematika. Nehledě na to, Oskare, my si vůbec opravdu zpamatujeme, aspoň já jsem měl děti v té době, se narodili, ta mladší dcera se narodila v době takzvaných husákových dětí. A tam se udělala taková opatření, ta první dcera se narodila v roce 68 a tam se narodila, protože se narodila, ale ta druhá dcera byla už plánovaná po 4 letech právě proto, že byla prodloužená mateřská dovolená ženám, zvednuty byly rodinné přídavky podstatně na tu dobu a byla zvednutá mateřská pomoc, mateřská platby mateřské. A podívej se do dneška ty husákové děti, které jsou už dneska na konci svého reprodukčního období, tak byly výrazně, výrazně nadprůměrná generace, než jsou předešlé i pozdější. A bylo to jenom tím, že se jim dali lepší podmínky, že? No, protože teď nemůžeš mít děti na úkor, můžeš mít, ale málo kdo bude chtít mít děti na úkor vlastních životních podmínek. Ano. Ti to zhorší podmínky bydlení, podmínky kulturního života. Už to, že malé dítě ti bere čas, je pro spoustu lidí omezení na svobodě, protože už ty lidi nežijou rodinou. Ale když jim ještě za to dítě přineseš chudobu, tak to už potom si to každý moc krát rozmyslí, když mám ty koncepční prostředky a právo na interrupci. Že? Ano. To jsou tak kontraproduktivní tahy. Zase říkám,
právo na interrupci je správně. Jo. To, nejsem proti rozbiškávání ani o sexuálu, ale nejsem pro to, aby se to oslavovalo. Ano, já naprosto stejně s tou souhlasím. Já to mám... je sebevražda lidstva. To... Dokud nebudeš mít ty podmínky, které jsou v sexmysli, tom krásném polském. No, to byl ano. Se to bude... se budeme rodit v nějakých skumavkách všichni, jo. Tak do té doby ohrožovat listotou a s tou dekadencí o jako, to chce silný žaludek. A říkat tomu liberální svoboda, ale to už může jenom trouba. Další takový problém. Bavili jsme se o tom, že Zelenský dál vydal dekret těm svým zastupitelským úřadům nevydávat prodloužení pasu, že se musí na Ukrajinu, kde jsou samozřejmě chytnou ty odvodní komisaři. A na druhou stranu, těm lidem se tam nechce, nedivím se jim. Já se divím těm Ukrajincům, kteří nechtějí jít do mlýnku na maso, to se nedivím, ale divím se, že oni tady dělají protesty v sláva Ukrajině a já nevím, halejí se do svých ukrajinských vlajek, ale přitom, když uděláš anketu, jestli by šli bojovat za svoji vlast, tak řeknou, že ne. No, tak tohle to jsou věci, které jsou relativně přirozené, protože těch, co nemanifestují, těch je 95%. Ano, ano, ano. Ty, co přičejí, to je vybraná skupina. Nebudu rozebírat, čím motivovaná. Že? Ano, ale... peněz má všim možným, já říkám, jsou to cvičený opice, tyhle ty demonstranti. Ale... podle ukrajinských zdrojů tady je v Evropě 1 200 000 mužů v branném věku. Na druhou stranu jsem se dočetl, přišel s tím první Macron, teďka se zaslechl to i z Itálie a dokonce i nějaký činovník z NATO, že lidská pomoc členských států NATO v Ukrajině je nevyhnutelná. Takže co říkáš na tohle jako politolog, jako člověk zabývající se celý život politikou, co to je za politiku, když lidé, některé země se nemohou repatriovat, protože to odporuje ženevským konvencím o právu utečenců před válkou, i když tohle to jsou ekonomický, a na druhou stranu tam chtějí posílat lidi na smrt z jiných států, kterými do toho Putna. Kde to jsme? Takhle, zase tenhle problém má několik vrstev. Za prvé, specialisté z NATO už na Ukrajině jsou. Ano. To je, jako, to je marnost tvrdit, že ne. Druhý problém je, existují nevládní vojenské organizace, jako je Blackwater, to znamená, tyhle žoldnéři představují velký problém, když budou nasazeni na Ukrajině. To jsou velmi dobře připravené vojenské jednotky, jo. Něco jako Wagnerovci, všem s delší zkušeností, a ty se můžou tvářit jako nevládní organizace. No, když je třeba na to živí. No tak živí i ukrajinskou armádu. No a pak teprve jako třetí vrstvu máš ty. Dokonce jednu vrstvu jsem vynechal. Takhle máš tam poradce, který jsou vládní na Ukrajině. Pak tam máš skupiny dobrovolníků, jako jsou ty, kterým podepisoval Miloš Zeman právo sloužit jako dobrovolník na Ukrajině. Pak bys tu měl ty Blackwatery a pak teprve jsou pravidelné jednotky. Zase tu máš eskalační žebříček. No, nedovedu si představit, jak by si chtěl zastavit ruskou armádu dobrovolníkama toho typu, kteří jsou teď na Ukrajině. Navíc Rusové velmi dobře vědí, kde jsou shromažďovaní a hlídají si každého vojáka z Česka nebo z Polska nebo Francie nebo i z Gruzie, který se pohybují na Ukrajině a střílí na Rusy. Tak to, ty jsou všichni pod speciálním
speciální dozor. Ano, četl jsem, taky ano. A co mě teďka zarazilo, já jsem vždycky žil v domnění podle vyjádření, že Sergej Šojgu, ministr obrany Ruské federace, je takovým velmi, velmi, řekl bych, věrným souputníkem Vladimíra Putina. Pak před časem se vynořila ta aféra s tím nějakým generálem, který korumpoval se, nebo tam byly veliké peníze. A teď ho Vladimír Putin odvolal, vojáka, generála, a nahradil ho ekonomem, Bělousovem. Já to vidím tak, že to vedení třeba té operace na Ukrajině má tři rozměry. Politický rozměr, a to obstarává prezident. Pak ekonomický rozměr, to bude obstarávat ministr obrany, a pak bezprostředně vojenský, a to obstarává náčelník generálního štábu. Takhle bude teďkom ta pravomoc rozdělená. Když jsi měl vojáka ministrem obrany, tak ty jsi ho neohlídal, aby ti nelezl do těch vojenských věcí. To se nedalo, že? Takže teď bude dělat tajemníka bezpečnosti rady Šojgu, a podle všeho si takhle rozdělejí ty úkoly. To je ten ekonom, který tam přichází, podle všeho velmi dobrý i teoretik, z rodiny ekonomu a velmi schopný, je známý tím, že je neúplatný a bojoval proti korupci vždycky. A teď, když si dostal do pohybu v souvislosti s válkou na Ukrajině v oblasti vojensko-průmyslového komplexu přes 7% ruského HDP, tak ty prachy musíš uhlídat. No, to, a evidentně to nebyla parketa Šojgua. No. Šojgu je voják, postavil se tím, že byl velmi schopný šéf a ministerstva pro mimořádné záležitosti, no, pak teprve šel na obranu. A to předtím byl taky voják. Ale já samozřejmě nechci sahat do konspiračních teorií, ale jestli si vzpomeneš, tak on byl mezi tím, který stavil most od Jelcina k Putinovi. Ano. Se o něm, o Šojgovi, že chránil a majetek Jelcinovy rodiny. To za prvé. A mezi tím, který garantovali ten plynulej přechod od Jelcina k Putinovi bez trestu pro Jelcinovou rodinu. Ano, to byla podmínka. A další věc. Všimni si, že Putin vždycky, když nejde o nějakou jeho korupci a tak dále, a přesazuje ty lidi z nějakých nejrůznějších důvodů, tak se snaží je pořád udržet v tom rozhodovacím procesu. Ano, přesně tak, jako Medvěděva. Trošku to podle mě, ne trošku, a dost výrazně to brzdí omlazování a té mocenské elity v Rusku. Se předpokládalo, že novým ministrem obrany bude ten chlapík, co dělá gubernátora v Tule, což je bývalý voják a taky vynikající organizátor. No, uvidíme. O něm se předpokládalo, že je nástupcem Putina, ale znáš to, když se u někoho začne říkat, že nástupce prvního, tak všichni ostatní se na to nástupce vrhnou a skončí olympiáda. Ano. Oskar, není tam ještě jeden aspekt, a to je Prigožin? To je těžko říct, jo, protože ten spor mezi Prigožinem a Šojgujem měl samozřejmě osobní rozměr, ale byl to i spor o strategii. Podle všeho, to teprve se dojde po válce. Podle mého názoru Prigožin byl představitelem toho útočit za každou cenu a Šojgu nebo Gerasimov se tedy rozhodli, že budou upevňovat obranu. A v té fázi války, která přicházela, zatím to vypadá, podle těch informací, které máme k dispozici, a máme jich málo, že správnější byla ta strategie, kterou volil generální štáb. Všimni si Sorokin, který tehdy nastupoval, měl stát spozorní vojsko, že? Tak byl známý ze Sýrie jako člověk útoku, takový ten suvorovský typ kluci před. Že? A co udělal? No, postavil obrovskou obranu na jihu Ruska,
protože všichni očekávali, že to přezbrojování ukrajinské armády, nalití západních peněz na Ukrajiny povede k protiútoku, že ta kontraofenziva letní a logicky bylo, že se pokusí ta ukrajinská armáda přerušit to pozemní spojení mezi Krymem a Ruskem. No, no to se pokouší furt. No a narazili na obranu, kterou tam mezi tím postavil Surovikin. Dvě linie obrany neprorazily v podstatě ani jednu. No, to znamená ta příprava a vykrvácela na tom ukrajinská ofenziva. Ten přechod do obrany by podle všeho na místě. Jo. A Surovikin později byl odvolaný, jo, ale pohybil se někde ve světě. Zatím to spíš vypadá, zase žijeme jenom v dohadech. Jo. Ano. To vypadá, že převzal tu roli Prigožina v zahraničí. Ve Wagnerovci a skupina Prigožinova ta působila v 11 zemích. A teď, když se podíváš do Afriky, tak tam dochází k vytlačování Američanů a Francouzů ruskými vojáky. Ano, teď jsem to chtěl říct. Ano. Na Ukrajině to pokračuje, tenhle proces. Protože ty lidi tam nastupují do Afriky nový politický elity a začíná a funguje to, co já jsem říkal už před 50 lety snad. To, co, že oni si jednou uvědomí, co ty kolonizátoři tam nadělali. Ta Afrika i ta Asie, ta generace nová, která přijde, tak ty budou vědět, kdo já nevím, vyvraždil 2/3 lidí v Kongu během jedné generace. Věci, co Brakyčani prováděli, co dělali a Britové v Indii. No, největší masový a hrůzný trh byl belgický král Leopold II, to, co když jsem si přečetl, co se tam dělo v tom Kongu, to bylo něco příšerného. Ale já nevím, Jihoafrickou republiku. A nebo Jihoafrická republika, ano. No, nejen Černoši, ale ty Běloši přece tam nemůžou zapomenout, co jim udělali Britové. Ano. Ten první koncentrační tábory. Přesně tak. Jsou britské v Jihoafrické republice. 60 tisíc bůrů umořili hladem. No oni zajali to, takhle partizáni bojovali a byli dobrý, jo. Tak jak to vyřešili Britové? Vzali jejich manželky a děti, zavřeli je do pouště na do koncentráku a nechali je tam vymírat. Tak to bůrové neznali. No. A ten chlap, který to dělal, jo, tak ten se stal potom ministrem obrany v Británii. Ano, za prvé a za druhý člověk, který tomu napomáhal, tak se stal premiérem. No, Churchill, myslíš. Ano. No, tak ten to byl relativně nevinný, protože on to nevymyslel. Ale nevymyslel, ale on se na tom podílel. No, on to psal, že jo. Ne, to nemá cenu vůbec na to vzpomínat. To je, ale ty Afričani nezapomenou, i ty bílí, i ty černí. Ano. A to je zkadí o Indii, o těch hladomorech tam, jo, o likvidaci povstání Sikhů, to tě přivazovali k hlavním děl a střílení. Ano, vím. Pojďme ale zpátky. Já jsem se taky dočetl, zaprvé Putin vyměnil i admirála těch černomorského lodstva. A já jsem se v našem mainstreamu dočetl obdivný článek, jak ukrajinské námořnictvo likviduje ruskou černomorskou flotilu. Tak když jsem to bral s rezervou, tak jsem si říkal, jak je to možný, že ti Rusové, když mají všude tu sofistikovanou obranu, že nejsou schopni si ubránit ty lodě, když už jim asi 4 lodě potopili. No dokonce víc a hlavně jich mnohem víc poškodili. Ano. Takhle, tohle je jeden z největších zlomů a v válečném umění, který přináší válka na Ukrajině. Ty strašně laciné drony, které jsou k dispozici, jsou schopné poničit nesmírně drahou loď. Ono nejde o to, že jim je trefují v přístavu, ale ty s těma loďma nemůžeš na hladinu. Pořádat výcvatkové operace.
Podle mého názoru ukrajinská válka povede k tomu, že se všeobecně na celém světě přehodnotí význam válečného námořnictva a struktura námořnictva. Protože ta, já nevím, ten křižník Moskva, jo, to byl vynikající křižník, samozřejmě měl všechny špičkové charakteristiky, akorát si ho neubránil před malýma dronoma. Já nevím, kdyby já nevím, teďkom začala válka mezi Iránem a Spojenými státy, to, co by dělali s lesními válečnými loděmi Američani v Perském zálivu. No, já jsem mají taky četl nějakého... Přítomnosti dronů, který mají k dispozici, ale padlo válec nepřežije. No právě, já jsem četl od nějakého iránského potentáta, a nevím teda, kdo to byl, že ty letadlové lodi a vůbec to loďstvo Spojených států v Perském zálivu, že je výborným cílem pro jejich drony a pro jejich útoky. Ta životnost není další než den. Ano, to je pravda. To se nahučili v Palestíně všichni. Jo? Ty útočíš rojem dronu, ne jedním, dvěma, třema. Ano. Když útočí na cíle v hloubi týlu Ukrajiny, Ukrajinci to nemůžou, nemají tu techniku, že? Ale když útočí na tu, řekněme, ochranu Kyjeva nebo někde kolem Lvova na ty základy nebo Oděsy, tak to dělají tak, že napřed letí drony, že? A teď ti letí ve velkým roji a obrana musí na ně zautočit a vyčerpá. A pak teprve letí střely z pokolodráhal letu a za nimi rakety, to znamená bojové nástroje, které jsou dražší než drony a destruktivnější než drony. Ty máš vlnu tří zbraněvých systémů a to v podstatě se nedá uhájit. A to, co se učí dneska na Ukrajině vojáci, to tě mrazí, no. Ale já přiznám se, že už z dobách Sovětského svazu jsem některé věci nechápal, protože ta admirál Gorškov samozřejmě byl vynikající námořník, jo. Ale ta představa, že máš postavit sovětské vojsko o velikosti jako Spojené státy, to znala 400 lodí plus, jo. To je prostě podle mého názoru nesmysl. Jinak je to strašně drahý. A jinak proboha, co s nima budeš dělat, když jsou strategické zbraně k dispozici. To platilo tehdy, a teď máš strategické zbraně plus mrňavé drony. To loďstvo vytlačí z té oblasti, kam doletí. Ano, oni to říkali i Číňani. Když tam poslali schválně tu svoji letadlovou loď, já teďka nevím, jak se jmenuje, já tu nejmodernější, tak Číňani se tomu smáli a říkali, tak to je docela velký cíl. No, to je, že opravdu těma střelama z pokolodráhalého letu a raketama a kratšího, případně středního doletu, vyženeš ty letadlové lodě za horizont tak daleko, že letadla z nich startující se už nemůžou vrátit, protože nemůžou mít benzín. A tím pádem je to nepoužitelný zbraněvý systém. A proti stavíš proti těm nesmírně drahým letadlovým lodím za miliardy, stavíš za pár stovek drony, že? No ano, ano. Oskare, zásadní otázka. Já jsem přesvědčen o tom, že každá válka jednou skončí. Samozřejmě americký a evropský vojenský komplex bude tu válku na Ukrajině protahovat co nejdýl, protože na tom šíleně vydělávají. Dneska nedávno jsem slyšel Babiše, jak se ptal Fialy, kolik jim dělá provize za ty schánění těch dělostřeleckých nábojů. Jo, takže jak si myslíš, že ta válka skončí? Já nechci vědět, kdy, to neví nikdo, ale jak skončí. A jednou skončit musí. Skončila válka ve Vietnamu, v Koreji, v Afghánistánu. I válka na Ukrajině jednou musí skončit. Co se potom s tou naprosto vykradenou, zničenou zemí bude dít? No takhle, máme v podstatě
dva scénáře možná. Vyhraje Ukrajina, to by znamenalo zhroucení Ruska. Ano, ano. A nebo vyhraje Rusko, což bude znamenat přinejmenším částečné zhroucení Ukrajiny. Proč částečné? My dneska nevíme, jaké cíle má Kreml. Přesně řečeno, můžeme se dohadovat, jaké druhy cílů má. Oni podle mého názoru pracují s variantama. Varianta číslo jedna, která se nabízí, je klid na současné frontové linii, to znamená scénář a la Korea. Ano. Nejčastěji se mluví o tom, že by měli obsadit ten pás, kde je převážně ruské etnické obyvatelstvo, to znamená od Charkova na jih a na jihu od Chersonu do Oděsy. Celý černomorský pobřeží. Celý černomorský pobřeží, ano. Až k Podněstří. Tenhle oblouk. Ten zbytek by se ponechal vlastnímu životu, abych tak řekl, měl by být neutrální, ale kdo potom bude platit tam ty dluhy? To nevím. To, co převezmou Rusové, to bude strašně rozbitý. Přesně řečeno, co přebírají dneska prostřednictvím bojů, tak je strašně rozbitý. A ty to budeš muset všechno předělávat a lá grozný. Ano. No tak oni, já už jsem viděl fotky Mariupolu, tak oni už ho začali, Rusové ho začali obnovovat, jo? No, mají s tím zkušenosti, ale já to říkám, protože budou mít s nich starosti, že budou dál pokračovat na západ, je podle mého názoru nesmyslná, ale vysvětluji. No, v této situaci podle mého názoru dosáhnout míru znamená buď přejít z těch taktických operací na strategické operace, což zatím necítím, že by se Rusové chystali, ale to je přesně to, co se dělá v utajení. Na ty maličký krůčky k velkému vítězství nedou jinak než tím, je ten tlak v podstatě po celé frontě, to znamená od Charkova až po Cherson, a povede k zhroucení ukrajinské armády. To je podle mého názoru poměrně reálný scénář, protože ta ukrajinská armáda musí být neuvěřitelně vyčerpaná. Ano, to je. Zaprvé, oni tam nemůžou rotovat síly, aby si odpočinuli, to už jsem se dočetl na našem mainstreamu. A za další, máš pravdu, ta fronta, to říkal Ivan Kratochvíli, je dlouhá 1000 kilometrů. To je strašlivý, náročný na lidskou sílu. No, takhle, ty Rusové mají dneska potenciál zahajovat operační útoky, nebo zdánlivé operační útoky na severu, na středu i na jihu. Znamená, Ukrajinci musí přesouvat ty rezervy nahoru, dolů, a konce nevidět. No? Ano. Teďkom, to je další nepochopitelná věc téhle války, víc než 50% světových vojenských výdajů má NATO. A dneska musíš pořádat charitativní sbírky na to, aby si sehnal dostatek nábojů pro ukrajinský díla. No, protože se státy NATO už totálně vydali. Například Dánsko nemá dělostřelectvo. Přes 1 bilion dolarů, 1 bilion 26, no, 660 milionů, miliard, pardon, ano, ano. Dolarů, to je 1 bilion 260 miliard dolarů dali ročně, minulý rok státy na to, na takzvanou obranu. Protože nemají náboje. No, nemají prej, no. První, co bych udělal, ne, že bych žebral 2% HDP, ale udělat audit. To ty prachy někde musí mizet. No, taky jsem se ale dočetl, nám nějaký velitel nějakého frontu ukrajinského se rozčiloval, že u Charkova vůbec neexistuje obrana, i když tam šly šílený peníze právě do obranných zařízení. No. A ono to tam není. A on se ptal, kde ty peníze jsou.
Jsem zvědavý, jak dlouho vydrží. Já myslím, že teď se diví i Rusové. No, že no. To, a jestli to není zase past, no, to musíme chviličku počkat. Ano, přesně tak, aby to nebyla pasta. No. Ano. No, ale tak dneska, když se podíváš na tu početní stavy ruské armády, na to, jakým způsobem vojensko-průmyslový komplex začal chrlit ty nejkvalitnější zbraně a pozor, jak rychle dokáže inovovat ty zbraněné systémy Rusko, tak to se nedá udržet. I přes to obrovský hrdinství ukrajinských vojáků, který je až slepý. No? Ale takhle bojovat, jak vydrželi Ukrajinci, Právě já jsem četl, že se dokonce některý ruští velitelé divili, co všechno ty Ukrajinci vydrží. No, takhle, tak to je stejný národ v podstatě. Že? Ano, je, stejný, no. Ale to je svým způsobem občanská válka. Ano, svým způsobem je. Když se ti, Rusů se ti denně hlásí 1000 dobrovolníků. No. Trošku něco jiného než na Ukrajině, ale ta mentalita je stejná, horecká. Když už teda bojuju, tak bojuju do posledních sil. Mám tady ještě jeden velmi závažný dotaz, ale necháme si ho, Oskare, až po přestávce, protože to se nám tady valem blíží. A zatím si to můžeš rozmyslet. Já jsem se dozvěděl, že ukrajinská ústava nemá v období válečného statut, jako nemá hlavu nebo stať, v období válečného stavu, že se zkrátka nekonají volby. No. Že prý to tam není, že tam jsou jenom, co se týče voleb, jenom předčasné volby a řádné volby. Ale 21. května končí Zelenskému mandát. Tak jak to teda vlastně bude? Ale říkám, nechme si to po přestávce, protože to je asi téma na další hovor. Dobro, probereme to. Probereme to. A teďka přes přestávkou úplně jinou tu, jinou, vemu jiný rank, to je český tady. Oskare, jak se ti líbily letošní oslavy Dne vítězství, když jsem se dočetl, že se uvažuje, že se zruší? No, takhle, pokud jde o to, tyhle ty naše zvlášť piráty a tyhle pseudopolitiky český, teď nemyslím, to politici jsou, jo, ale nejsou to v podstatě český, to je všechno odnárodněné. Tak tady se nemůže dělit vůbec ničemu, jo. Tam ti bourají podniky hlava na hlava, že jo. Oni, ty český dějiny, oni jim pohrdají. Ano. Ne, že neznají. Oni je nemají rádi, jo, ty český dějiny. Proto taky zakazují. Máme mezi ruským přístupem a tím, který zdomácnil u nás. Jo. Není univerzální ten náš přístup, ale u vlastně politických elit je téměř jednomyslný. Ano, je. Rusové kritizují, řekněme, tu sovětskou minulost, ale nezříkají si pokládají za svoji. Protože si ji prožili. Jo? Takže, Oskare, máme 20. hodinu, v odpočinci 4 hodinky a ve 4.9 se opět uslyšíme. To bylo hruza, jo? Ale to šlo z vnitřních zbrojů. Tahle nebyla socialisticky orientovaná v podstatě ve všech politických stranách. No, za první republiky. Takže tvářit se, že to je všechno náplava, je absolutní nesmysl. Já vím, že to je nesmysl. Tak ono to tam, na chvilku nám to tam vypadlo. Takže znova, Oskare, máme teď tu přestávku odpočinci 4 hodinky a ve 4.9 se těším na tu ústavu, jo? Bude pracovat. Takže ve 4.9 naslyšenou. Naslyšenou. Máme po přestávce a já volám Oskara Krejčího. Slyšíme se, Oskare? Zde napříjmu. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A já jenom ze začátku musím upozornit posluchače, že můžu jí psát už teď SMSky s dotazy na pana profesora Krejčího na telefon známý, telefon do studia Beta 731 720 756. Tak
A teď už se dostaneme k té nastolené otázce. Jak to tedy je na té Ukrajině s tím prezidentem Zelenským? Tak, a to jsi mě dostal, protože já jsem to nedohledával. Nemělo by to být v ústavě, ale je prý na to nějaký speciální zákon. Mě to vlastně na stůl přinesli i ukrajinští, i ruští blogeři, kteří to berou jako schválenou normu. V zásadě je to jedno, abych byl upřímný. Protože když by si v podmínkách války zorganizoval volby, tak by to ten Zelenský klidně mohl vyhrát znova, i když je neoblíbený. Ty volby, které jsou udělané po Euromajdanu, on se na to málo upozorňuje, ale to jsou volby, které probíhaly už ve válečném stavu. Že? Ano. Bojovalo se na východě a ve středu a na západě. V podstatě ty strany, které byly v opozici, komunisti a strana regionu, byly rozehnané. To už všechno byly zmanipulované volby. To, že vyhrál Zelenský, byl obrovský úspěch, protože on přicházel do voleb s tím, že zajistí mír na východě. Takže ho podpořili pomalu snad všichni i nalevo od Džingis Khána. Všichni ho podpořili. No. A on samozřejmě všem měl úplně jinou roli. Takže máme tu prezidenta, s kterým se musíme smířit jako s hlavou státu, ať je zvolený nebo není zvolený. Protože jede na válku, tak musíš s tím počítat. Nelíbí se ti Putin, jiný ho tam nemáš. Nelíbí se ti Zelenský, jiný ho tam nemáš. Takže s tím počítaj. Co je podle mého názoru zásadní? Putin je 80% Rusů chválený a Zelenský se dostal podle mého názoru do obrovské pasti. Ta první, kterou udělal si sám, je tehdy to zamítnutí dohod s Istanbulem. Ano, ano. Protože se nechal obobnout Johnsonem, tehdejším premiérem Velké Británie, to samo o sobě politická a politický analfabetismus. No, když si mu Johnson slíbil, budeme vás podporovat až do vítězného konce, to je to tež, jako kdyby řekl, necháme vás vymřít. Jo. To je jasný. A jestli tohle to stačilo Zelenskému k tomu, aby odpískal Istanbulské dohody, tak to je opravdu brefra ducha. Druhý problém, který nastal, je válka prošla etapama, které vytvořily umělé iluze. No. Tak to mám na mysli tu letní ofenzivu, kolem které běžela tak neuvěřitelná propaganda. Teď mi nejde o ty trouby z Česku, které plánovali dovolenou na Krymu. Jo. Ale, Lipánek. Ale oni tomu uvěřili i vojáci ukrajinští, i naša část ukrajinské veřejnosti, že ty Rusy utopí v moři. No, to je analfabetismus, politicko-vojenský analfabetismus. A dneska ten, k tomu ještě přidal Zelenský dekret, který zakazuje vyjednávat s Putina. No a tak to opravdu chce bojovat do vítězného konce, až bude hranice zpátky na linii z roku 1991. To znamená, on začal překážet značné části ukrajinské politické elity, protože on blokuje jakýkoliv kompromis. No. A to se dostává do stejné pozice, jako kdysi Hitler, a pak přišel nějaký Stauffenberg a položil mu pod stůl bombu. Ano. On to teda přežil. To se sám manévroval. Sám hrybými chybami se do téhle role manévroval. Oni to nejsou soukromí chyby. On to někdo poradil, ale nechme stranou konspirační teorie, protože nevíme, jestli to byl Brit nebo Američan, kdo mu to poradil, ale podstatné je, že v téhle situaci se dneska nachází. Navíc on je protivnej i lidem na západě. Hmm. No, on, když říká, proboha, dejte nám zbraň,
On má pravdu, oni ho do toho nahrali a teď ho nechávají na holička. Tak, protože on začíná být černým svědomím na západu. No, takhle to jako jestli je pravda, že má baráky v Izraeli, tak pomalu bych byl kuchy. No, to. Co je ještě zajímavý, oni to začali už říkat, už se to píše i v západním tisku, únava z dlouhé války. To znamená, že už ta válka není pro tu veřejnost na západě tak aktuální, jako byla dřív. A je to vidět i na chování se lidí v západní Evropě vůči ukrajinským utečencům. Zatímco zpočátku všichni jim pomáhali, tak teďka se většina západoevropských obyvatel staví proti nim právě proto, jak oni se chovají. Ona to není únava z dálky. Ona to není únava z dálky, protože když se podíváš na vietnamskou válku a korejskou válku a afgánskou válku, tak to všechno bylo delší podstatně. Ale zlom přichází ve stejnou dobu, jako v těch válkách, o které jsem zmiňoval, i teď na Ukrajině. To je ten zlom, tím zlom je, kdy poznají, že ty náklady jsou příliš velké. Vysoké. Ty náklady na korejskou a vietnamskou válku, ty se počítají v množství zabitých. Ty náklady na afgánskou válku a teďko na ukrajinskou, ty se počítají v dolarech. A on ten zisk veškerý žádný. To jako, jediné, co vyrábíš, je sekery. No, to znamená, ty živíš vojensko-průmyslový komplex, jo, to znamená nějakou, já nevím, 1% Američanů na tom vydělává a ty ostatní patří. S tímhle i dovoleb to nikomu nezáleží. Oskare, a co na to říkáš na názor, jako jsem seslech názor jedné naší posluchačky, že v podstatě ta rusko-ukrajinská válka povede ke genocidě ukrajinského národa, protože jestli bude pokračovat ještě dál, tak se tam vybírou všechny mladí muži. No a ty ženy, podobně jako tomu bylo za každé války, budou hledat náhradu někde jinde. To znamená, že pomalu se začne ten genofond totálně ředit s cizinci a ten ukrajinský národ jako takový mu hrozí vyhynutí. Jak to vidíš? Jo, tak není to genocida, je to etnogeneze nová. To je takhle, Ukrajinci vznikli, že to byly to původně, řekněme, ruští Slované, a pak se to namíchala a polsko-litevská krev a nějaký ten Tatařín, že jo. Takhle ukrajinská národnost vznikla, no. Ta etnogeneze je přirozený proces a válka samozřejmě mu dává katastrofickou podobu. Ten genofond samozřejmě je ohrožený, ale já pořád jsem přesvědčený, že základem budoucí Ukrajiny jsou ty kluci, kteří utekli před válkou na východ i na západ. Nezapomínejme, že nejvíc Ukrajinců, když vezmeme jednotlivý země, tak nejvíc Ukrajinců uteklo do Ruska. Ano, já jsem četl až dokonce 10 milionů. No, to záleží na tom, od kdy to počítáš a jak. Ale to prostě je to víc než do Německa a samozřejmě než do Polska. Takže nějaký ten genofond ukrajinský zůstává. A pak je tu ten problém, že dřív než dojde k úplnému, řekněme, demografickému zhroucení, tak by ta válka měla skončit. To je to, co já doufám, že se ta fronta sesype, že někdo vymění Zelenskýho a půjde na kompromis. To hrát si na hrdinu, když ti umírají desítky tisíc lidí, a být schovaný v nějakým prezidentským paláci, nemluví o těch hrdinech v Praze, tak to je víc než zlacený okraje. To je velmi drahý okraje. Řeknu další názor našich posluchačů.
bavili se s ty dámy, teda mi to psali, nebo jedna dáma mi to psala, že se baví v těch obchodech hodně s Ukrajinkama. No. A ta naše dáma, posluchačka se jí ptala, nebudu jí jmenovat, jméno znám, tak se ptala ty Ukrajinky, proč pořád podporují Zelenského, když jim posílá syny, manželi a otce na jatka. A ona říká, Zelenského máte rádi my. Vy. My, Ukrajinci, ne. Je to možné, tak někteří Ukrajinci jo, někteří ne. Ne. Tak už to bývá, ale podle mého názoru jich musí být čím dál víc, co mají Zelenského rádi. Protože to je problém, proč se tam válčí. Protože pár pitomců si myslí, že Ukrajina musí být západní a nesmí mít žádný styky s Ruskem. Tak svrhneme prezidenta, kterýho většina Ukrajinců zvolila, a budeme se tvářit, že jsme jediný ty pravý demokrati, že? A zbytek domáčíme. No. Tak to se to založí. Velké, v Polsku jsou velké, velké nepokoje a protesty na třeba ve Varšavě, tam se několik dní už se to mele před ukrajinským konzulátem, protože Zelenský vydal ten dekret, že se od nějakým podpisy 15. nebo 18. května přestanou prodlužovat jejich pasy a nebudou dávat víza a tak dále. A že jediná možnost bude jet na Ukrajinu, no samozřejmě už by se ty branci zpátky nedostali. A tam právě jsem četl, psala to Gazeta Vyborča, tak tam právě se ptali ty redaktoři těch Ukrajinců, proč tedy, jo takhle, musím říct ještě jednu věc. Oni ty konzuláty zase jim přestali vydávat ty pasy, protože se jim prý zhroutil počítačový systém, takže to ani nemůžou dělat. Já se domnívám, že to je jenom výmysl. Ne, někdo zhroutil, jo. No, ale to je jedno. Ale tam se ptali těch jednotlivých lidí a oni řekli, že nechtějí na Ukrajinu, aby se nechávali zabít ve válce, která není její. To není, to no, můžeme. Přesně tak. To se perou elity, jo, kdo bude vlastně kterou fabriku, jo, a který pole, to začalo tou nešťastnou privatizací. Jo, a když se střídali prezidenti, jeden byl pro ruský, druhý byl pro západní, tak dále, tak vždycky první, co udělali, je, že se prováděla reprivatizace. To znamená, něco se zprivatizovalo, se sebralo a dalo se to někomu jinému. Jo, to dělal i Janukovič. Jo, takže to prostě opravdu zabíjení se kvůli pár zbohatlíků. Přesně tak. A navíc i u nás v České republice byla provedena anketa, četl jsem to tady na nějakém mainstreamu, že se těch Ukrajinců, kteří žijí u nás a my jich tady máme na počet obyvatelích, máme nejvíc v Evropě těch Ukrajinců. Jich máme jich tady těch, kteří jsou přihlášeni asi 640 tisíc nebo 650 tisíc, ale ono jich tady je přes milion, protože o všechny nemají, ten ministerstvo vnitra o všechny nemá informace. Nicméně 80% dotazovaných Ukrajinců prohlásilo, že se i když skončí na Ukrajině válka, takže se domů vracet nechtějí, že chtějí žít v Evropské unii a když to nepůjde u nás, tak někde úplně jinde a jinde ve světě, ale na Ukrajinu se vracet nechtějí. A teď kdo to tam bude obnovovat, když tím většinou mladí tady se tam nechtějí vracet? Já jsem četl jiný výzkum, který organizovalo OSN, ten Vysoký komisař pro uprchlíky, a tam přes 60% říkalo, že se vrátí. Jo. Ale to všechno jsou hypotézy, protože nevíme, kam by se měli vracet. Přesně tak, ano. Ale k těm pasům a výzum na cestování. Ty konzuláty to samozřejmě nezvládají a nemají přesný pokyny. A platí podle mého názoru jednoznačně, když je přestanou vydávat, tak ten Ukrajinec v Německu a má právo požádat o azyl. No, to jako ten moment se stává politickým běžencem. To je první věc. A druhá věc, zaznamenal jsem, že ruští blogeři říkají, že by
takovýmhle lidem měl nabídnout občanství, měl nabídnout Rusko. Což je velká zlomyslnost, ale to se podle mého názoru nestane, protože Rusové poměrně pečlivě prověřují tohoto. No takhle, ono to tomu spěřuje, protože náš pan premiér, spíš ukrajinský premiér Fialenko, Piotr Fialenko, jak mu říkají tady naši posluchači někteří, tak prohlásil, že se bude muset zjednodušit a zrychlit přijímání nebo udělování českého občanství válečným uprchlíkům z Ukrajiny. Takže to je přesně, to jsou jeho voliči, takže oni dostanou české občanství a nebudou se muset vracet do té války. Ale nemusí to být voliči. Protože pro spoustu Ukrajinců jsou dneska strašně moc Rusů. Jsou Češi největší zaprvánci. Další takovou zajímavou statistiku jsem četl na Novinkách, že ukrajinsky mluví jenom malá část těch běženců a většinou ti, které tady vidíme v těch drahých autech, tak to je ta elita ukrajinská, která si to zaplatila, tu beztrestnost. A ta mezi sebou ale mluví jenom rusky. Ta ukrajinsky nemluví mezi sebou, ta mluví mezi sebou rusky. A já mám osobní zkušenost, když jsem v Praze seděl, čekal jsem na ženu na nalavičce a tam byly tři Ukrajinky, dvě mladé, jedna starší, dvě 18, 17 a jedna byla přes 30. No a já ukrajinsky samozřejmě neumím, ale protože jsem seděl na lavice, to byla kruhová lavička, jsem to slyšel, co si povídej. A oni se, ty Ukrajinky, bavili spolu taky rusky, protože jsem jim rozuměl. Tak tohle je problém i generační, víš, protože ty nacionalistické vlády, které se tam objevily, on tam střídal na Ukrajině ještě před Majdanem, on pomáhá jenom už ta situace úplně jiná, tak to střídání vedlo k tomu, že nakonec ta malá generace se tu ukrajinštinu začala učit víc než ruštinu. Takhle bych to řekl. Před Majdanem, jeden z důvodů, proč ten Majdan proběhl tak, jak proběhl, byl to, že byl přijat zákon, který umožňoval menšinám používat vedle ukrajinštiny i svůj jazyk v úředním styku, ve školách a tak dále. A tak dále. To je normální norma, která já nevím, v Evropské unii by měla být samozřejmostí. Že? A jenže takhle, to přijetí toho zákona bylo provázeno obrovskými konflikty i v Dumě, jo? A návrh na přijetí toho zákona předložil místopředseda Dumy a takto komunista a v okamžiku, kdy předseda Dumy takto příslušník strany regionu Janukovičovi odešel, myslím, do prezidentského paláce. Ten moment využil ten předsedající místopředseda k tomu předložení návrhu zákona. Podle všeho šlo o dohodu, ale no, to nechci ironizovat, asi chlapci věděli, proč to dělají. Ten zákon byl přijat a byl okamžitě zrušen hned po Majdanu. No. Pak prezident to odmítl, ten dočasný prezident to odmítl podepsat, takže to dali ústavnímu soudu, ústavní soud to rozhodl, že tenhle ten zákon, který jak znova opakuje, by měl být demokratický zemí samozřejmostí, byl zrušený a ten akcent na to, že Ukrajina je unitární stát, tím chtějí říct, že nemůže být federace. Ale to znamená, že by byla ty oblasti, kde je většinově ruské obyvatelstvo, že by měly určitou autonomii ve federaci. Tak to je pro mě nepřípustný pro ty nacionalisty. Tak tohle to bylo okamžitě zrušeno a nový zákon jazykový v podstatě tu ruštinu zahnal do podzemí. Ano. Tak no. A jdeme na dotazy posluchačů. Znova říkám, můžete psát SMSky nebo i volat panu profesorovi. Takže první. Dobrý večer, pane Krejčí. Prosím vás, řekněte mě, jak si myslíte, že budou přijímat Ukrajinci,
kteří se vrátí po válce na Ukrajinu tamní obyvatele. V současnosti se někteří Ukrajinci chtějí vrátit na Ukrajinu kvůli své rodině, ale kvůli válce nemůžou, protože by byli krátce po příjezdu odvedení. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. To znamená, jak to je, budou ty kluky, kteří utekli před válkou a chtěli by se vrátit, jak je budou přijímat ti domorodci, kteří tam zůstali? No, tak to bychom museli vědět, jak ta válka skončí. Ale obecně platí, že v každém regionu je budou přijímat odlišně. No, podle vlastních kritérií, abych tak řekl, v těch západních, někde kolem Lvova a tak, tak ty kluci, kteří odešli na západ nebo na východ a vrátili se po válce, budou braní jako zrádci. Mm-hmm. Protože tam ta banderovská nálada přetrvává. Yeah. Ano, ano, ano. A na východě bez problémů. Jo, a na jihu. A takže uvidíme, co vlastně z té Ukrajiny zbude a jestli se budou vracet nebo nebudou vracet. Protože ti, co dneska říkají, že se vrátí a ti, co říkají, že se nevrátí, tak nevědí, jak ta Ukrajina bude vypadat a budou se rozhodovat znova, až ta válka skončí. A to si mi úplně, jako kdyby si tušil další otázku od posluchače Františka. Dobrý večer, pánové. Aho. Pane Krejčí, myslíte si, že Ukrajina, Oděsa zůstane Ukrajině, a nebo ji dobydou Rusové a připojí ji ke své federaci? Ptá se posluchač z Vysočiny František. Takhle, když se podíváte, minulý týden vyšel v časopisu Argument, to je internetový časopis, tak tam vyšel článek, který se jmenuje Slovník války na Ukrajině. Tam jsou jednotlivá hesla, které se týkají ukrajinské války, to znamená, co je to neutralita v ukrajinském pojetí. Tam je ten jazykový zákon, co je ta generace Y. A tam samozřejmě jsou i tyhle ty otázky, na které se ptáte, popsané. A je tam základní charakteristika a politicko-etnické orientace tam dána v podobě mapy, která označuje, jak dopadly volební výsledky při poslední prezidentské volbě před Euromajdanem, to znamená poslední, kdybych to řekl navošklivo, posledních svobodných volbách. Ano. A vy tam vidíte ty regiony, které hlasovaly pro Janukoviče a které hlasovaly pro Tymošenkovo, pro Julii Tymošenko a Drunko se setkali tyhle ty dva. A vidíte to na té mapě vidíte to radikální odlišnost toho pro od Charkova přes Luhanskou a Doněckou republiku Cherson, Záporoží až do Oděské oblasti, tam jednoznačně vyhrává Janukovič. To znamená politika, která sympatizuje se s pozitivním vztahy k Rusku, když to řeknu velice jemně. Samozřejmě Krym jednoznačně, že tam jsou i procenta uvedení v tom slovníku. Řečeno jinak, ta představa, že válka skončí tak, že se na Ukrajině bude pohybovat hranice na etnickém rozhraní, to znamená oblast, kde jsou většinové Rusové a většinově Ukrajinci, bude oddělená, tak to by znamenalo, že Oděsa připadne Rusku. Rusko, ano. Zajímavá je Zakarpatská Rus a Podkarpatská Ukrajina, kde to skončilo v Pruzích, abych tak řekl, protože ten západ Ukrajiny, ten je protiruský. Tam je byli v Poláku a tak dále, ale ten jazykový zákon i Rusíny, i Maďary vyděsil. Ano. To nejde jenom o Rusy. No. To jsou postiženi všechny menšiny, existuje analýza, kterou zpracovala Evropská unie, toho jazykového zákona a přijatém parlamentem Majdanu, ale ty zákazy se nejde jenom v ruštině, ale i jidiš. No, to je
opravdu ty banderovce toho mají opravdu v hlavě srovnaný. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, děkuji za skvělý pořad. Mám dotaz. Prý v USA armádě jdou ohromné částky na platy a také jsem slyšela, že jsou ohromně předražené prodeje firem armádě. Prý například záchodové prkénko za 6 000 dolarů a podobně. Nebudou potom oficiální výdaje na armádu USA, vezmeme-li toto v úvahu, možná přehnané a realita je jinde? Děkuji za odpověď, Iva Holá. No, tak tohle to podléhá režimu utajení jako státní tajemství na nejvyšší úrovni. Ta příhoda s záchodovými prkénky, ta je podle všeho pravdivá, to se probíralo v kongresu, ale to je okrajová záležitost. Ovšem o předražování, je to normální kapitalistické podnikání. Co si utrneš, to máš. Říká se, že provize při prodeji zbraní je, se pohybuje někde mezi 5-10%. Samozřejmě ty můžeš říct, že je to snadno odhalitelný a má to rysy korupce. V oblasti zbraní je velice dobře propracovaný princip odložené provize, to znamená, ty peníze k tobě přijdou za 10 let nebo děti půjdou na vysokou školu do Spojených států. Tohleto v oblasti vojensko-průmyslového komplexu funguje velmi dobře. Že je to předražený, to je podle všeho pravda. Jeden z argumentů, jeden z vysvětlení toho, proč Američané tak utekli z Afghánistánu, jak utekli, to znamená, ne, že to bylo z hodiny na hodinu, ale nechali tam všechny zbraně velké. Ano. Je ten důvod prý v tom, jak jsem koupil, tak prodávám, nemůžu prokázat, že se báli auditu zbraní. Protože kdyby si spočítal, co se platilo a co se v reálu do toho Afghánistánu dovezlo, tak by si nejen zjistil, že to jsou poněkud velké rozdíly. Jo. A tomu se zabránilo tím, že se to nechalo talibáncům a s talibáncem se nikdo nebude bavit o tom, kolik tanků tam vlastně dodali, když se uštalo 1000. Jo. Ano, taky se říkalo, že talibánci byli nejlépe vyzbrojenou domácí armádou. No. mají spoustu železa do těžkých houtí. No ano, přesně. Do martinských pecí. Tak a teďka z jiného ranku. Pane profesore, dozvěděl jste se později, s kým počítala Janájevova skupina v roce 89 na post generálního tajemníka po Miloši Jakešovi? Miroslav Štěpán to prý nebyl. A jak dlouho jste se osobně vyrovnával se zradou Sovětského svazu, který své spojence v roce 89 hodil přes palubu, pohrbil socialismus a znevážil obětovou práci poctivých českých a slovenských komunistů. Děkuji a přeji hodně zdraví, Ondra z Prahy. No, takhle, ta první půlka otázky trošku matoucí, protože Janájev byl šéfem toho státního výboru, který chystal, řekněme, převrat proti Gorbačovovi. Jo. To znamená, v době, kdy padal Jakeš, tak Janájev ještě nebyl tam, kde byl. Jo. Jo. To je trošinku rozdíl. Janájev Česko znal, pokud vím, protože on tu byl na Mezinárodním svazu studentstva, pracoval jednu dobu a je asi měl svůj názor, ale nerozhodoval o těch věcech. A pokud jde o osobní otázku, jestli jsem se vyrovnal nebo nevyrovnal s tou zradou, ze zradou se nelze vyrovnat. To prostě musíte přijmout, to je prostě fakt. A každopádně já jako politolog musím říct, že z těch zkušeností, které jsem nazbíral kolem roku 89, žiju do dneška, protože tam jsem se naučil rozumět politice. Velmocenské i kancelářské, abych tak řekl. No, to je proto, pro mě byla opravdu škola života.
Jinak patřím ke generaci, to ty vlastně taky hlavně míre, která to v Ruska schytala třikrát. Ta máme tu 21. srpen s totální problémy. Jo. Potom to, co tady dotazující nazval, hodili nás přes polbu 89. No a to překvapení z února 22, no, jako taky žádné velké štěstí, že? Takže třikrát jsme se museli vyrovnávat s tím, že jsme si to Rusko kreslili asi jinak, než v reálu existuje, ale to vůbec neznamená, kdyby jsme měli kvůli této své individuální zkušenosti zatracovat Rusy a Rusko jako národ, jako specifickou kulturu, jako lidi. To je prostě ta demonizace Rusů, která teď probíhá, ta rusofobie uměle vyvolávaná v rovině těžkých emocí. To je podle mě nepřijatelné. Rusové jsou fantastický národ. Můžete říkat, že jsou to alkoholici. No. Někteří jo, někteří ne. No. Je to národ Žukova, je to národ Šolochova, no. Je to národ Čajkovského, no. Vynikajících šachistů. Že. Nemůžete říkat, že jsou to analfabeti a zároveň. No. Říkat, že za všemi kybernetickými útoky jsou Rusové. Tak buď umějí to kybernetiku, nebo jsou analfabeti. No. Pro mě... To není možné, jo. Je to krásný národ. Něco jsou taky krásný národ. Vlastně máme odlišné historické zkušenosti. No budiš, no. Dokud se nenaučíme vnímat historii s nadhledem. Ano. Něco, na čem se máme učit a ne, co máme napravovat. No, tak to. Měl jsi naprostou pravdu s tím, že jsme byli třikrát postižení. Protože já jsem, vzhledem k tomu, že můj otec, ročník 21, i můj strýc a děda byli v odboji, otec až na konci, protože utek v dubnu z pracovního nasazení, totál einsatz, a můj strýca byl poslední dva roky v ilegalitě v partizánské jednotce a děda jim potom pomáhal. Takže já jsem bral Rudou armádu jako osvoboditele a byl pro mě šok 21. srpna 68, tak konto nebylo už toho 21., protože jsme to věděli už dřív, když tady po cvičení Vltava neodešly vůbec všechny ty sovětské jednotky, tak se to dalo čekat. Druhý šok byl, jak ani ne, že odešli od nás, ale jak vyklidili pole působnosti v NDR a dopustili sjednocení Německa, což je velké nebezpečí. Varovala předtím Margaret Thatcherová. A třetí šok, aspoň pro mě, Oskare, byl ohromný šok, 22. února 2022. Já jsem nevěřil, že tam lítnou. Ale takhle zpětně za to, je to naše chyba, měli jsme to cítit. Já jsem psal o hrozící válce a nevěřil jsem, že začne tím, že zaútočí Rusové. Proč by to bylo? Ano, já jsem taky... Dneska mi to připadá v tom nejhorším slova smyslu logicky, protože takhle se lidi chovají, takhle fungují mezinárodní vztahy. Ale my jsme řekli třikrát přes palubu, ale platí jednou na palubu. No. Já bych tady nebyl, kdyby Rudá armáda neosvobodila. Já taky ne. Všechno na ty misky váh. To, co dokázala Rudá armáda za dvě světové války, to nedokázala nikdo. To je přesně ono, dneska se to tak zkresluje, mě to hrozně vadí. Já už jsem to tady říkal a omlouvám se, že ty lidi to uslyšejí po druhé. Já jsem v roce 85, když tady bylo mistrovství světa, tak jsem vyvěsil na 9. května, to jsme ještě slavili den vítězství 9. května, tak jsem vyvěsil vlajky za okno všech pěti vítězných mocností a během půl hodiny tam byli policajti. A
A slušně, já jsem jim říkal, že to jsou vítězné mocnosti, máme konec války, slavíme, že jo, vítězné mocnosti, ale co mi řekl, helejte, pane Kapal, radši to sundejte, my bychom to ani neřešili, ale někdo vás tady udal 10 minut po tom, co jste to vyvěsil. Někdo z ulice, jo. Takže... S teďkom sovětskou. No... A to jsem tam dal sovětskou, nejdřív československou, sovětskou a potom ty další tři. No ale na druhou stranu jsem se setkal a hádal jsem se s člověkem, pak jsem toho nechal, protože to nemělo smysl, protože jsme se bavili o filmu. A já jsem říkal, že o filmu znázorňujících napoleonské války, a já jsem říkal, že nejlepším film, který jsem viděl, a já se o válku zajímám z historického hlediska dost často, tak byl Bondarčekův Vojna a mír podle Tolstého. Podle mě to byl nejlepší válečný film, taky jsem četl potom vyjádření nějakých filmových vědců, že ty masové scény, které Bondarčuk natočil u bitvy u Bereziny, ne u Bereziny, Borodina. U Borodina. Takže to byly vůbec nejlepší masové scény v historii filmu dodnes. No, to tak dneska se to klonuje, že? Ano, přesně. A oni, tyhle ti lidi, to je Rus, to je strašný, to je bolševik. Já jsem říkal, Ježíši Kriste, v době Napoleona v roce 1813-14 o nějakým v komunismu ještě nikde nikdo nevěděl. Jo, takže tady ta nenávist vůči tomu ruskému, a to mě vadí, protože ruská kultura je nádherná. To napsal Dostojevský, říkal, když jsme hnali Napoleona, tak jsme se měli zastavit na hranicích, ať si s ním Evropa dělá, co chce. Hmm. Takže jsme Evropu osvobodili a my nám to neodpustí. Ano, přesně tak. Tak on to říkal Kutuzov, že se napijou. Válce, že? Oni nám neodpustí, že poraze. Hele, když tvrdí, že se Praha osvobodila sama, no, tak proč se neosvobodila v Dubnu? No přesně tak, ano, ano, ano. Nebo že nás osvobodili Vlasovci, který v Praze bojovali asi 6 hodin v celku. Jo, takže... Tak uvažuji v kontextu, ne, sakra. No, to, spočítám si ty 100 000 mrtvých rudoarmějců v Polsku, že jo. Podívám se na dobytí Vídně, Varšavy, že jo. To byl předpoklad toho, že se takzvaně Praha osvobodila. Nemluvě o berlínské operaci. Praha se takzvaně osvobodila, až když se dozvěděli, že Hitler je mrtvý. Ano, ano, samozřejmě. A Praha je jediný město za války, který uzavřel s nacistama mír. Ano, no, oni se neuzavřeli mír, ale příměří. No, příměří a průchod. Volné. Ano, příměří a průchod, nemohli. No. Takže to odsaď. Ale další věc mě vadilo, že se ohejbají ta historie. Minulý režim vůbec nehovořil oficiálně o tom, že tady na linii Rokycany Budějice stáli Američani. Jo, proč se to nemluvilo? A teďka zase mě vadí, když se hovoří o Poláci oficiálně řekli, že Osvětim osvobodili spojenecká vojska. Osvobodila spojenecká vojska. Já jsem Rost, ale když osvobodili Buchenwald Američani, tak to byla americká vojska. Ať jdou do Paroma. To je směšný úplně. Že? Přesně tak, mě to vadí tohle. Vykladači dějin, no, když posloucháš, to byla šefová poslanecký sněmovny teď 9. května, hruzy války, které se teď opakují ve stejné podobě na Ukrajině. Mm-hmm. Co pa ona ví o druhé světové válce? No to je šílený porovnávat druhou světovou válku na Ukrajině teď. To je opravdu šílený, ano. Proč neporovnávali Vietnam? Afganistán. No, jo, ne, je to šílený. Ale další věc. Strašně jsem dostal nadávání, když jsem řekl, protože Čechů a Moravanů a Slezanů, nepočítám Slováky, ty byli od 14. března byli samostatní,
tak den před tím, když nás osvobodili, už byli samostatní, tak českých, moravských a slezských lidí zahynulo za okupace za 6 let 360 tisíc a následně do roka zemřelo dalších 28 tisíc lidí na následky věznění a koncentráků a tak dále. Ufus, takže to bylo to. Tyfu vzpomínám kvůli Terezínu, že ty zdravotní sestry, co tam přijeli zachraňovat, umírali na tyfu. Ano, a ještě jsem říkal tomu těm šílencům, říkám, uvědomujete si vůbec, že Češi, kteří nebyli v podstatě jako stát ve válce, tak měli 386 tisíc mrtvých a Spojené státy americké na všech válčištích po celou dobu války měli 412 tisíc mrtvých. Není to divné? Rusům natočili a tím pádem vyhráli. Ano. Rusů padlo v Československu 144 tisíc, Američanů 116. A to jsou na ty miliony mrtvých Číňanů, kteří padli v boji proti Japoncům. Ano, ano, miliony, nebo co udělali Japonci v Nankingu. No, to na, samotný Nanking vydá to za to, kolik Američani ztratili vojáků v Pacifiku a říkají, že vyhráli oni. Základní armáda, která japonská pohrála, je kvantumská armáda. A ta uvízla v Číně, že? Tak, ano, přesně. Proti, to jsem tady už taky hovořil. Komunistů, že? Taky jsem... To je všechno, to je jinak. Ono, víš, co je největší sranda, Oskare, že se to lze na těch zahraničních internetových serverech dohledat. Fakta se dají dohledat, skutečná fakta. To víš, protože tohle to vytváří všechno ten mediální mainstream. Ten vytváří ten falešný obraz, na který potom přísahají politici a předhání se v tom, kdo víc bourá podmínku rudé armády, kdo bude zprostější než starosta tamhle Řepory. A bude natloukat desky pamětní vlasovcům a bourat sochy. Ano, koní, ano. Že? Je šílená doba. Jsme velkou báznou. Já si vzpomínám, já mám tady knížku od Gilberta, já nevím, jak jsem jak se s ním jenem, on to byl psycholog vězeňský v Norimbersku při procesu. Tak on tam napsal přece slova Göringa, vítěz píše dějiny. No, tak on tam hlavně popisuje, jak dokážeš zbrnout národ. Ano, to jo. Zbrnout národ a vyhrát ho do války, protože nikdo, ani Němec, ani Rus nechcejí do války. Nechtějí, ano. A jak ho obebneš, no? A to se stalo na Ukrajině. Přesně tak, to se stalo na Ukrajině. Je. Oni ze začátku, a to jsem taky se dočetl, tam se hlásili dobrovolníci, dneska už se nehlásí dobrovolníci, dneska už tam ty verbíři nahánějí ty rekruty stejně jako za 30-leté války na českých vesnicích. Jo, a já jsem vůbec, dokonce jsem viděl Oskarné video, jak honili ti verbíři v uniformách, honili kluka nějakého, ten zaběh do dveří nějakého baráku, stáli tam nějaký obyvatelé toho baráku a ty se tam zcvrkli do těch dveří, se tam srotili a tam ty verbíře tam nepustili za ním. No, to jsem viděl. Ale dělají ženský v těch etnicko-ruských regionech. Ano, ano, ano. Takže a další. V banderovských regionech, tak to tam naopak. To kluka by dali sami, až to by mu namlácili. Takže, vážení přátelé, Ježíš, já jsem zapomněl zavolat tomu Ivanovi, no to nevadí. Vážení posluchači, dnešní pořád se skvělým profesorem politologie Oskarem Krejčím je u konce. Já se s vámi loučím. Oskare, děkuju, že jsi se obětoval. Přeju ti brzky uzdravení, běž si radši lehnout, protože já vím, co to je, když přepadne viróza, to je svinstvo. Takže moc krát děkuju. No a až budeš zdravý, tak já se zase ozvu, jo? Bude mi ctí, takže
Drazí přátelé, naschledanou. Mě se moc hezky, přeju dobrou noc a pozdravuj Šárku. Věřitím taky pozdravuj. Pozdravuju, ano. Tak vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s politologem Oskarem Krejčím. A já jenom teď malou si udělám malou reklamu na zítřek a zítra by tady měl už být, snad to vyjde, předseda pražské organizace ANO, pan Ondřej Prokop. Posledně byl odvolán právě v termínu našeho pořadu, tak věřím, že to zítra vyjde, takže by tady měl být právě předseda pražské organizace ANO, pan Prokop. Ode mne to už je všechno, já se s vámi loučím, no a pustíme si takovou příznačnou písničku od Jarka Nohavici, jak bylo, jak si lidi mysleli, jak to 20. století bude krásné. Ode mne je to všechno, přeji dobrou noc.